Oblečení pro sport i pro volný čas, to přesně všechno nabízí prodejna Adidas. Jdem se na to podívat. Tak já mám tady vedle sebe Honzu, což je prodejce značky Adidas, pojďte mi trošku přiblížit. Adidas jako takový, jako společnost byla založena Adolfem Dasslerem, což byl vášnivý sportovec, který vzhledem k tomu, že chtěl ulehčit sportovcům co nejvíce jejich sport, tak neustále vyvíjel nové a nové technologie a dodnes se vlastně Adidas touto ideou řídí. Tak jako první věc vám ukážu z našeho sortimentu pánský running. Co se týče běžeckého oblečení, nejdůležitější pro běžce je to, aby to bylo správně střižené a aby to bylo z funkčních materiálů. To znamená, ten materiál pracuje pro běžce, odsává nebo odvádí vlhkost z těla toho sportovce na povrch tkaniny a je ideálně střižený. Máme několik samozřejmě kolekcí barevných, které můžeme sladit dohromady a pro každého běžce se tady něco najde. Tak máme několik barevných kombinací, dá se to samozřejmě kombinovat různě dohromady. Všechny materiály jsou plně funkční pro běžce. Máme nejen kraťasy, nejen trička, máme bundy, máme také doplňky, které každý běžec ocení. Máme rukavice, máme kšiltovky, baťůžky, ledvinky, takže každý si tady určitě něco najde. Co se týče dámského runningu, zde je to naprosto stejné, nicméně každá žena chce vypadat při sportu i při jakékoliv jiné události dobře, proto Adidas samozřejmě nekombinuje pouze černou s bílou, ale pro dámy si hrajeme s barvičkama, tady oranžová, světle modrá, růžová, fialová, takže stejně tak jako pán, tak i dáma se tady najde své oblíbené. Nejdůležitější součástí běžeckého vybavení jsou samozřejmě boty, které každý běžec potřebuje přímo na míru, aby mu seděly co nejlépe při běhu, jelikož to je to, na co se spolíhá během svých dlouhých i krátkých tratí. My nabízíme našim zákazníkům a sportovcům širokou škálu běžeckých kolekcí, zejména obuvy, myslím. Takže bota, kterou držím, je aktuálně nejlepší, kterou Adidas na trhu nabízí. Bota maximálně tlumí nárazy tomu běžci při dopadu, tím pádem chráníme kolena, kyčle, klouby. Na druhou stranu ta bota výborně pruží, tím pádem pomáhá tomu běžci během toho běžeckého kroku. Dále má výbornou protiskluzovou podrážku, která neuklouzne ani nebo neklouže ani za mokra, což je výhodou pro každého běžce. A ideální je taky trvanlivost této podrážky. My jsme se pomalu z pánského přesunuli k dámskému. Přesně tak. Na začátku bych vám chtěl ukázat exkluzivní kolekci od módní návěnářky Stella McCartney, která spolupracuje s Adidasem a ta vlastně dokázala spojit jednak dámskou eleganci a dámský styl s hlavním vlastně motem Adidasu, což je funkčnost toho materiálu a toho oblečení. Kolekce Stella McCartney nabízí samozřejmě nejen oblečení, ale také doplňky, nabízí tašky, běžecká kšiltovka je tady toho opravdu spousta. Nejenom na technologii se specializuje Adidas, takže máme i módní boty z kolekce Originals, které jsou trendy, jsou barevné, nejsou teda funkční, nicméně jsou velmi pohodlné. Používáme materiály pravá kůže, drsněná useň, máme klasicky látkové boty, takže myslím si, že máme opravdu širokou škálu toho stylového oblečení. Módní jsou teďka hodně takhle boty z řady ZX, které jsou věrnou kopií dřívějších historických běžeckých bot, takže to je takový módní hit aktuálně. Stejně tak jako boty máme také oblečení ze streetové kolekce, které je hodně oblíbené a rozšířené mezi teenagery. Máme zase mikiny, máme trička, tepláky, jsou tady tašky, kšiltovky máme jako různé doplňky, takže je toho opravdu hodně. Jedna stylovější věc větší než druhá.
Takže v dámském Originals máme spoustu věcí. Máme tady barevné legíny, které jsou v poslední době hodně oblíbené, vídáme často i na ulici na holkách. Máme tady dlouhý mikiny bez kapuci, které výborně sedějí, ideální jsou zejména k těm legínám. Máme tady široce střižená trička, máme tady mikiny, bundy, zase klasicky tašky, barevný, super takhle barevný mikiny, k tomu i taška do kolekce, šusťákový bundy barevný tady máme. Je toho spoustu, co prodejna Adidas nabízí a já mám jenom jednu poslední otázku. Kde vás najdou zákazníci? Je to v přízemí u východu na ulici Na Poříčí, což je tramvajová zastávka. Přijďte se podívat.